live today from the Mie Prefecture of Japan as we look forward to the Japanese Grand Prix. The 2015 race here was one of only five Grand Prix in history to feature no retirements at all. Although with the highly competitive field we have today, I don't expect we'll be repeating that stat anytime soon. Corners make up a lap of the incredible figure of eight Suzuka circuit, with 10 to the right and 8 to the left, for a distance of 3.6 miles. Average lap speeds around here are fairly quick. If it stays dry, then expect somewhere in the region of 136 miles per hour. And all this will be happening under the watchful eye of Anthony Davidson, who joins me for today's race. And assuming the weather holds, where do you expect to see the action unfolding today, Ant? Well, most of the time, passing here is limited very much into the final chicane, or maybe down into turn one if you get a good run and some assistance from DRS. But if we're lucky, we might see a bit of bravery into the hairpin, a place that Kamui Kobayashi certainly made his own in the 2010 Grand Prix on his way to a very impressive seventh place. And as you say, Crofty, this is all assuming that the conditions hold out. We know how quickly the clouds can come in here at Suzuka, and if they do, all bets will be off. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And Valtteri Bottas will line up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo and a Ferrari. Sergio Perez and Verstappen. Hamilton, Sainz, Alonso and Charles Leclerc. Magnussen, Gasly, Nico Hülkenberg and Ericsson. Hartley, Van Dorn, Lance Stroll, and Sergei Sorokin. Grosjean, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Esteban Ocon rounds off the grid. We've qualified above where we expected to be, so try your best to hold on to this position in the race. Zdravím vás, já jsem FTC61 a dneska vás vítám u 17. závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Z velké ceny Ruska jsme se přesunuli do země východu, vycházejícího slunce, do Japonska. Opět jsem se naprosto mizerně odlepil. Ale tady opatrně. A jede z McLarenu. Vyjel mimo tráč, to bude Fernando Alonso. Pojďme se na to všechno podívat. Ano, je to McLaren Fernanda Alonso. Vyjete na trh propadu až na poslední místo. Start was okay, now stay alert for threats around you. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until we bring it back. Tak. Zelená vlajka, zase můžeme závodit naplno.
tuny, to je kolik na 37,950. Ty vole, a... udržel první místo, ale můj hlavní rival Daniel Ricciardo je také přede mnou, má náskoky jenom jeden bod. Připravím je pět windou, budu na softech, žluče označených. Ty vole. Zase. Mí to na chvíli kouslo. Na zatmuku, který jsem skorigoval. Ale svou jízdou. To se nechal to je Charlesem Leclercem. To je to 5,2 Leclerc DRS! A Ricciardo! Má problémy s autem. Tak to zkusím. Leclerc... Oh! Opět v boxech okolo dřív. Ale Leclerca jsem se nezbavil. A takhle nás dojíždí Kevin Magnussen. A pozor! Pojďme se na to podívat, tady výjezd zatáčky spůň, Leclerc měl lepší výjezd. Tohle pohledu, aj. A ještě si jako slepý kouzí tomu všemu přimotal, Kevin Magnussen. Nechá si tady tu svoji stopu. A žlutá! Pozor!
Ricciardo! Co se stalo Danielu Ricciardovi? Je tady Ricciardo, souboj s Lewisem Hamiltonem. Hamilton nenechal žádné místo. Ty vole, teďka tady točí, no. Jo. Asi ne, ještě nevím. Tak, já jsem v boxech. Tak můj největší rival má problémy. Jo, iPhone, jasně. No a teď mě to nechce točit. A boxe pochopitelně musel to mu také zajet. Daniel Ricciardo s Red Bullem. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Zhrnutý nejlépe tenhle ten outlap. Ty vole, říkal jsem co nezvládnout outlap a já to tady už totálně mrvím. A tím jsem... ztratil místo určitě vůči Leclercovi a Magnusenovi, nejspíš taky. Já teďka podjel Haasu Kevina Magnusena. Tak oni jestli skutečně v boxe. Já tam také Fernando Alonso. Pak Charles Leclerc. Lance Stroll tam je taky. Zde nějakou Nico Hulkenberg a Pierre Gasly. The gap to the car ahead is 15.9 seconds. To byl taky Sergio Pérez. Takže se osamostatnil na prvním místě. Skoro 3 vteřiny na svého bývalého parťáka Lance Strolla. Pak se vnutí můj kolega Sebastian Vettel. Verstappen, Carlos Sainz. A teď zároveň je nejvyšší prostřední sektor. Před okonem bych se měl dostat, stejně jako před Sergej Sirotkina, Carlos Sainze. Jsem na 6. místě. Ty vole! No tak tohle ne. Okamžitě, flashback, okamžitě.
No ale to totálně prodělal. Podívej se, kde je. Je tam s Alonzem, buď za nebo před. Buď za Alonzem nebo před Alonzem. Pak je tam Daniel Ricciardo s velikánskou ztrátou na předním jedoucí Zauber. Jasně. Počkej, až dotočím, jo? Ale pozor, jo, točím. Brandon Hartley spadl ze 7. místa, ale ještě bojuje s Nikem Hülkenbergem, nakonec to německý závodník zvládá. Čele oba, jestli Mercedesu, jak Valtteri Bottas, tak také Lewis Hamilton. Jedou před třetí Sebastian Vettelem, Hamilton na místě druhém. Ale pak je na souboj mezi. A safety car. Tele už je dánej. Co se stalo? Mezi Sebastianem Vettelem a Lewisem Hamiltonem. Nedobrzdil, Lewis Hamilton nedobrzdil. Overtake the safety car. You may overtake the safety car. It is waiting to pick up the leader. Drop your speed. Ty máš tak velké spoždění. Jak velký máš spoždění, Jeffe? Já už jsem dávno před safety carem. No na ten sprint, ten spalva nepotřebuji. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Tak. Valtteri Bottas nejel do 10. kola závodu. Už jsem si myslel, že došel ke kontaktu mezi Vettelem a Hamiltonem, ale Hamilton prostě nedobrzdil. Vyjel mimo trať. A tady to měla být jenom lokální žlutá. To spíš u bouračky Ricciarda by měl být virtuální safety car.
Tak a už jsem je dojel. A ještě jedno kolo budeme kouřit za safety carem, dokud nás nedojede zbytek startovního pole. Budas první, Fettl druhý, pak Verstappen, Perez, Hamilton, já jsem zatím na místě šestém. Už nás dojde také Nico Hülkenberg. Nastav pneumaty. Pláceně na ně vydržím až do cíle. Takže už je na 4 kola. A to už je třetí závod v řadě. Kde na nás, kde budeme sprintovat až do cíle, jen na 2 kola. Tak už nás dojeli všichni. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Tak teď jdu na Valtteri Bottasovi, aby určil tempo. A zelené! Zelená vlajka! A tím je to všude bez změny. Smykem! A šupana za Nika Hülkenberga. Za mnou potom Brandon Hartley. Kontakt! Renault Nika Hülkenberga a jsem ve zdi. Tady souboj, protože to tady vlastně začal mojí chybou v plní dvou zatáčkách. Tak a zase se dostává před Nika Hülkenberga. Ne. Na první pětku asi můžu zapomenout. Nevím, za co mě chválí, že jsem se k nikoho nedostal, ale Nico Hülkenberg má větší rychlost, navzdory tomu, že má Renault. Kontakt! We have to replace that front wing. Ty vole, my už
Ne. Teďka doráží na Sergio Pereze. Voda se stane nejrychlejší kolej na 27, 60 a 80. Bottas has just put in a new fastest lap. This is your final lap. A to v době, kdy jsme najeli do posledního kola. Ale přesto jsem ji dojel. No, prestižka hodně brzdí, že Hamiltona. Já si zhořil, neříkám si, ale ne, pořád jedu tvoje osobní maximum. Auch, tak tohle. Tak asi ještě jeden flashback. Je se 48. Bottas, nejrychlejší kolem závodu, vítězí ve velké ceně Japonska. Bad luck. It just wasn't our day today. Na šesté místo. A na tady pátému místu už se tým Mercedes raduje. A to díky finskému závodníkovi Valtterimu Bottasovi. Jsme se zranili závod před safety cardem. Safety card nás tě nabídl šanci dokonce vyhrát, ale nakonec jsem zůstal na tom přestaníče a ještě se musel bránit a vracet útoky ze strany Nika Hülkenberga, který na mě dorážel. Jednu chvíli to vypadalo, že se mi je povedlo dojet, jenže na předjetí mi už nezbyl žádný čas. Šampaňské pro trojici, první Bottas, druhý Vettel a třetí Verstappen. Čtvrtý Perez, pátý Hamilton, pro mě šesté místo. Sedmý Hülkenberg, osmý Hartley, devátý Lance Stroll a desátý Romain Grosjean. A mimo body Charles Leclerc, Fernando Alonso, Kevin Magnussen, Esteban Ocon, Pierre Gasly, Stoffel van Dorn. Gasly má ještě penalizaci 5 sekund. Tak penalizace ho srazila z bodu. Za ním Stoffel van Dorn, Carlos Sainz, Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson a Daniel Ricciardo. Všech 20 jezdců v cíli. A pohár je tu, zvýšil jsem si náskok na Daniela Ricciarda, rozdíl 9 bodů. Bottas se posunul před Maxe Verstappena a Sergio Perez je sedmý, který má přes 100 bodů. Nico Hülkenberg se sedmým místem posunul před Fernanda Alonsa na celkové 8. místo, Alonso tedy padá na místo 9. A na posledním místě Lance Stroll s 10 body. Pohár konstruktorů také bez změny. No, a tohle by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.